Kalhotky, ale s kapsami. Kalhoty? Noč pak ty. Já takhle, piškoty, síry a dobroty. Ale kalhoty? Motýlku, motýlku, pověz ty, kdy pak se dostanou takové kalhotky? Motýlku! Motýlku! Jášku, kdo pak to tu dělá, Rámus? Pane Raku, nevíte? Kdybych dostal kalhotky s kapsami? Přines mi, Jášku, prádno a já ti na kalhotky nastříhám. Ale Rámus mi tu neděle. Prosím tě, kaloty s velkými kapsami. Ušiju, ušiju. Proč ne, proč ne? Ale plátno mi přines. Plátno. Nastříhanej, plátno. Rok by nastříhal, rákosníček ušil. Ale kde, kde mám vzít plátno? Kde? Krtku. Já jsem Krtku Len, znám já, znám tvůj sen. Pomůžeš-li teď ty mě, kalhotky své budeš mít. S kapsami? I s kapsami. Vytrhej plevel, dusí mne, dusí. Vyžeň ty brouky, listy mi ničí. Dones mi vodu, žízní a chřadnu. Dozrál jsem, dozrál. Poslyšte,
Poslyš radu mou. Jsem Čáp, klapi klap. Promiňte mi, pane Čápe, nalámal byste mi len? Zelnu plátno bude z plátna kalhotky. Když je to tak, pomohu rád. Děkuji vám, pane Čápe. Není zač. Klapi klap. Thank you.
Děkuji vám. Za plátno vám děkuji. Pěkné, pevné plátno. Takové jsem ještě neviděl. A kapsy, chceš taky? Veliké, hodně veliké. Budou, Jářku, budou. Krásné plátno, krásné, krásné. Odhud pak je máš? Všechno tě rádo, Sníšku, pomůže. Na louce vyrostl len. Žábu jsme jej namočili, na sluníčku usušili, čápí lávy, ježi pročesávat, pavoučkové usoukali, hůlky mu barvu dali, mravenci kali a rak nastříhal. A tobě, ráko sluníčku, za ušití dík. Všechno vejde.